Tak čau, tady je Michal, vítám vás u 85. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle, jak jste již poznali z názvu videa, tak opět půjdeme těžit, půjdeme asi pravděpodobně opět do Branchmineu, protože se mi nepodařilo nikde najít žádnou jeskyni tady někde s přístupem nahoru a bohužel X-ray nefunguje od 1.8, takže půjdeme zase do Branchmineu, uvidíme co najdeme a prší. Nějaká tma. No, to je jedno. Čili já si pouštím stopky, hraje nám pěkná hudba, dneska máme... A já si malinko zeslavím, mám stejně slyšel, dneska máme... Co dneska? Čtvrtek, 14. května, 12:30. Odpoledne. Tak dáme se to třeba na 30. Jo, to je pohoda. Tak, porknu se, ať jsem co nejméně na tom dešti hnusným. Pojď! Dobře, já. Jinak vůbec jsem nehrál od minule za kamerou. Minulý díl jsme vlastně byli v tom opuštěným dole, jestli si pamatujete. Aha. Jasně, ono se někde vyspat, ale není noc. To je problém, to je problém. No nic, tak já zatím dělám, jestli máme něco důležitějšího, spíš nastavení. Takže jsme si dělali se těžit. Máme něco důležitýho. Sklad, to si nechám na někdy. Já ten sklad furt odkládám, to je hrozný. Šelnost. No, myslím, že jsem musel pár, jak se to dělá, to ještě nevím pořádně. Pravděpodobně to zatím máme všechno, jako z těch úkolů, co jsem jako i potřeba udělat, tak všechno pravděpodobně už asi máme. Třeba bychom fakt všechno dneska těžit. Kabelo z těch stavěcích dílů poměrně do za sebou. Takže... A jo, budeme těžit. Bude to dobrý. Všechno mám. Krumpát, čtyři se zase skočíme vybavit. Čili to znamená dřevo, krafťák, klasika. Já myslím, jak se mi to tady od minule vypálilo, ty suroviny z toho dolů. Jídlo mám, vodu mám, perly si nějaký přiberu. Když minule jsem jich moc nepotřeboval, ale nevím, co teďka najdu. Se to vypálilo, už se pálí co, ještě se pálí železo a už tady bývá jenom šutry potom. A železo, zlato už je vypálený všechno. Výborně. Pak ještě nějaký ty šutry. Výborně. Připravíme se, krafťák, dřevo, no ven, však to znáte, je to klasický. Takže, jeden krafťák s dovolením, nějaký dřevo, čeho mám víc. Nic moc, tohle je víc, nebo ten basták. Trošky nějaký zatím, máme ještě ty perly a půjdeme do Branchmineu, uvidíme co najdem. Snad něco najdem. Věřím v to, že bychom něco najít mohli. Ale bude to ta kultura, protože vlastně už všechno tady v blízkosti máme prskoumaní. Takže... Já možná zkusím ještě možná se někdy postavit ten X-ray, mě zajímá, jak ty jeskyně něco tady prosvětlený byla. Nebo jestli to ještě něco velkého neprosvětlený, ale mě to zajímalo. Takže... Já tuším, jak by se ten X-ray mohl dělat, ale tenkrát se mi to moc nedařilo. Budu potřeba minecart, budu potřeba kolej. No, vezmu si dvě. A prý potřebuji ještě listí. Listí nemám. Mám si ukračoval? Mám. Mně se líbí telefon, takže já se ho ještě připíchnu na nabíječku. Tak, je to nabíječce, čili já se teďka skočím. Minecart jsem zase kolo, dobrý. Tak. Skočíme si pro jeden list, potřebuju list. Takže. Jasně. Takhle jsem to bral tady odsáď, ale to už tady dva měsíce. To jsem vlastně zkrátce uvednu, čili to už tady čtvrt roku nestojí ten les. Typiko, to je doba. No nic. A my si vezmu nějaký z těch bříz. A no, přece jenom mi tam to nějak budu chtít. To je třeba tady, tady jsem to prozkoumal. Jo, tady se pamatuju, že dvě díry. Tady jsem to prozkoumal. No nic. Hop, už tam půjdem. Pojď, výborně, tady je zombie XP farma, co si někdo pamatuje, že... A výborně, máme list. Modlil jsem se, že to jde tím si odtačím vytěžit. Tak, tady takhle to uděláme. Já tuším, jak by se to mohlo dělat, ale... Nejsem si pořádně jistý. Tak to. Teď tuším, že se sem musí položit koleje. Minecart. Tuhle kolej můžu zničit. A na to list. A takhle? Jo, a musíte mít grafiku na fast.
Jo. Ale ještě trees, takže details. Nebo default, to je jedno. No. Tam je jedna hezky, taková. Prosím. Já mě škoda, že nevidím pod sebe. Jak mám vidět pod sebe, to jde? Jo, ne, ne, ne. Kurňa. Já jsem vyjel z toho. Tak to si tady ty kole ještě radši nechám, tak. Jasně, už já ještě, že nevidím pod sebe, kurník fi. No ale okej, okay, dáme to, dáme jsou nějaký jeskyně vzadu, a tam jsme jednou byli, tam jsou točky. To je nějaký, nějaký divný. A já zkusím najít tamhle to, to je někde poblíž. Jasně, to je někde tamhle, či tam se zkusím najít mrknout. No, to nepotřebuju. Aha. Já někdo mě píše na Skype, ale není to nic důležitýho. Tak tady zahážu díru. A tady to zahážu. Hop, hop, hop. Tady tuším někde tady má to v kopci by tam. A měl by tam být přístup ze zhora, bylo tam světlo. Někdy zkusím prozkoumat to. Tady to je? Co to je? Hele, to je ono. Výborně. Jo. Jasně, já tam někde v Megatize, že tam byly, a tam mám torčky. Já se tam na Skypeu neluším, počkejte. Momentík. Asi tady dám nerušit, ať mě to furt nepípá, dobrý. Pojď, pojďme perlu. No, teda jako já tím, no ale máme prostě dvě další část, ale jako máme jeskynka, to by to bylo řek. Jako bo někde tam v té Megatize, tam už torčky jsou, či jsme někdy museli být. A jo, ten golem, ty vám se to ještě furt nevyřešil. Mohl by to šlo vyřešit jednoduše, bude blok to snížit, aby tam se nemohl spawnout, ale nechce se mi to zatím dělat. Nebo tam dát třeba stabby. A teď tam nespawnoval ani ty vyřešit, to je aspoň. Tady já, to hezky vypadá celkem velká, co je třeba tady, to je to ono? Ne, tady si bouknu nějaký creeper. Tady nic. Co je tady? Hele, něco. Neprosvětlenýho, výborně. Jo jo, tady jsme nebyli. A tady dokonce jich nechal železo, že to si vytěžíme, že vlastně něco si přinesem. Z týhletý výpravy. Jo, jasně, a tady jsme... Jo jasně, to jsou ty trošky, které jsem viděl. To jsem tady tyhle nechal tolik. Prostě tam železo, uhlí. Volně tady nic není. A tady ještě něco. A jsem něco nechal. Ani někdy jsem tady byl. Ojojoj. Kurňa fix. Jo, všechno. A tady ještě už někde byla další chodba, ne? Někde. Prosvětlit, prosvětlit. Točka, ale musíme šetřit, je to zbytečný. Tady jde krát, co bylo nějaký uhlí. Všude mě tady hrozně vadí, takže to jde se mnou, ten spálíme. Jo, tady je výlez ven, ale tady tuším ještě někde byla dvou jeskyně, ne? Tady to je prosvětlený, to nic. Tady jsme venku. Ale už mě zajímá, kde jsme. Kde jsme tady. A jo, tady v tím Megatize tady tuším bylo hodně jeskyní, čili bychom se zkusil po nějaký podívat. Co je tu? Nic. Mám nějakou hlínu? Nemám hlínu, že to ani nezahážu. Dobrý. Pojď. Je tu něco, ale je vždycky miliarda i někde poblíž. Co a tady je něco? Výborně. Něco? Nebo nic? Jo, něco to je. Výborně, něco jsme našli. To je dobrý a tamhle to končí. Špatný. No tak aspoň to uhlí tady. Tak budeme stavit na trapku, musíme osvětlovat, nebo uvažuji, jestli tu mám trapku spíš nebo stavím ve věžce. Mě to osvětlování moc bavit nebude, že si osvětlím nějaký, no, něco blízko, aby se mi to přímo nespawnovalo všude. Třeba v okruhu 100x 100 bloků a... Jistě jen prostě někde nechám být, tam trapku postavíme ve věžce, aby to vlastně muselo ovlivňovat. Já asi to tak udělám. Ale, železo. Bude se hodit. Spavíme v peci. Okamžitě. Paráda. Tady to je hodně. A společně toho bude ještě víc.
Tohle se mi líbí, ale nejdřív prosvětlíme tuhle tu část. Teď myslím, že tady ještě nám nikde nic nepřišlo. Takhle ať víme, že jsme tady byli, je to velký stream. Tak. Výborně. Já už slyším, už slyším. Už slyším. A slyším tam někde poblíž vodu. A už já to slyším. Jo. Jasně. Výborně. Tak pojď, těžíme to. Tak, mělo by to být všechno. A já chci teďka najít tu vodu, kde tady teče, a tam se jí podívat. Tady někde to teče, tady je. Tady někde to teče. No. Takový branch mají ve vejšce, najdu uhlí. A ten zombík tady hrozně někde blízko vrčí. A jí šlape. Někde tady, podle mě. Já bych to zkusil najít, prostě tady takhle někde prokopat. Toč. Jsem tam? Ne, ale blížím se, blížím se. To je vždycky podle mě tady za mě, tady nějakou štěnek, která mě podle mě vyteče. A už vlastně slyším tu vodu. Jo, proč koputáme to, kurní fix. A už zase nic, či já to zkusím pod sebe. Vedle mě. Nic, nic, tady vždycky jsem si tady dost mohl postavit ten x-ray, co? Aby jsem viděl. Já to udělám a postavíme tady x-ray. Takhle. Takže to jsou koleje. Tady šlape někde poblíž, podle mě jsem už kousíček od toho, kde... Já nemám to listí. Já nemám listí. Já se střelím. No, ještě jsem zapadl to úplně. Můj god, já nemám listí. Kde to je tady? Tudy. Sakra, já nemám listí. Čo, já v rychlosti proto skočím. Snad není noc? Aby mě neklamal ten zombík tam. Je noc? Je noc, kurňa. A nic, počte mi jedno listí. Ne, no to spadlo. Pojď. Tady někde jsem kopal, ne? Tohle uhlí. Ten zombík je někde podle mě tady poblíž. Je tady, ne? Takhle, hop. Vorně. A tady jsme se kopali. Teď to tady někde musím najít. Jo. Au, jsem přesně čekal. A je plně někde tady. A mi nic nevadí. Aha, tak toho vidím opravdu hodně.
Tam má něco prosvětlenýho nahoře. Co je tam nic? Máme se nějaký sknědová buk? A tady nikde nic není. Au. No nic. Ale zkusím teďka nějaký chodby najít za kamerou a pak se ozvu, až něco najdu. Tak jo, čili za momentík se ozvu. Tak, to jsem to asi před 5 minutama a vypadá to, že jsem něco našel. O, výborně. Tak. Mám nějaký dřevo, jo? On mě akorát, že za chvilku budu vyhazovat nepotřební věci, jaké je třeba. On mě. Tak. Železo. Sem. Tady po mně bude zase nahoru, no jasně, čili tady jsme prosvětlili tu druhou cestu. Říká, či už na ní nemusím myslet. Co je tady? Jo, cesta ven. Vodně. Tak, pojď. No, uhlí tady ho je. Mám rád uhlí. Já tady jsem ještě nechal. A Erika, kudy tady? No tak. Teď už je jenom jedna možnost vlastně. Prosím, mě to tady nebude zase za rohem končit. Hele, železo. No. Zase nahoru, no to výborně. Kurňa fix. Tak. Výborně. Tady je železo. Další železo, ten kou samozřejmě o něm vím. Já se mě dneska nechce brát. Tak jdu na něj. Pomočku bude čas ukončit, no. Má ráno 18 minut. No to je výborně, co jsme za dnešek udělali? Nic. Máme, jen pryč. A tady vyhodím tohleto, tohle vyhodím, nebo potřebuju. Může se klidně nespavnout, ale já už mi to nesvítá. To je na zombík. Co je tady to? Co si zač? Hudba nám začíná hrát, čili já ji zesílím a na chvilku se zase odmlčím. No dáme se na těch 40. Nebo na 46. Tak jo, za chvilku se zase uslyšíme. Kurňa fix, to není dobrý. No ještě mi zapal, když mi jde malo. Jaj, tady jich bylo. Počítal jste to někdo? Tady možná bude spawner.
Ježiši, ještě ty ne. A ještě Enderman tam je. Ježiš, ne, nechoď sem, když mi jde malej. Černý. Pavouk tady někde otravuje. Aha. Au. Au. Hej, ale těch zombíků tady fakt bylo, ty byly snad aspoň 6. No nic, tak to jdeme vytěžit. Taká hudba dohrála, to tam bylo něco ty zombíci, já jsem se normálně, že tam umřu, no, bylo pravdě, že jsem se, že umřu. A vůbec netuším, jako dostanu, že by byla jít sranda hledat ty věci. Když byla ještě noc. A naštěstí to mám za sebou, přežil jsem, úspěšně, když teda jako brněním podle mě dostal zase zabrat. No, pěkná řeka, tyjo, tady by se dobře vydal. Že jsem si založil se sekundární bázi. Přece jenom to byl takový jeden projekt, o kterým jsem přemýšlel, jestli si pamatuje tenkrát někdo. Když jsem v prosinci byl na tom průzkumu, dvoudílným, tak jsem říkal, že si plánuju, jestli si nezaložím druhý stavěcí projekt, že tam prostě si budu stavět, žít a tak. Že jsem se založil tady, tak by to bylo docela hustý, tak by to bylo hodně hustý. Tady na tom kopci vykácet ty stromy, wow. Čiže já se tady ještě takovou fotím souhradnice, jsem se sem někdy chtěl vrátit, zároveň mám ve videu. A udělej ten screen, výborně. A vrátíme se pomalečku domů, protože máme nahráno 25 minut. Cirka plus minus něco. A jo, tady to je hodně hustý, jo. Wow. Jo, tady to je hodně hustý, tak jdem na to. Tak, pojď. Mě zajímalo, co je tady to. Ta jedna už to tady není. Generovalo se to tady a už to tady není. Nikdy. Už to nebude. Pejsek. Já mám nějaký kosti, mám kosti, ale už mám tři psy. Co udělal se čtvrtým? Chlapče, že se tady nějak nevygeneroval, tak ty jdeš se mnou. Sakra. Úplně, šuter berem sebou, ať se tady potom za 50 dílů nedělím, co tady dělá ten šuter. Strom postupně opadá. Tak tam bylo 5 dřeva, no ten tam byl nějaký divný. Nelíbil se mi tam, tak jsem ho zkrácel.
Já jsem malinko stranou, mě tady je tajga, tajgu já jsem si před barákem vytěžil. A já jsem jsem hodně, hodně stranou. Hej, ten strom na tom vypadá dobře, mezi tím vám řízám ten smek. Vypadá dobře. Tak, dojíst. Op, přeskočím to. Je. Krapče, kde se člověk je? Tady možná bude dole. Ale tam už dneska nejdu. Už to dneska baví se, že dost. Nic jsme neudělali. Natěžili jsme teda sice něco, nějakých 3/4 staku ironu a nějaký koul, ale je to takový, no. Není to nic závratného. Výborně. Jak jsem ještě daleko, kujas. Ale mě to někde tady jediný směrem by měl, nejsem si tím vůbec jistý. Aha, to jsem asi hodně odbočil, kde jsem? Ty píko, já jsem... Ty, jak jsem se sem dostal? Já jsem tam někde... 600-700 bloků od domova. Tak jaký něco je tady jedno žádná... Ne, proč to tady je takhle divně? Tady nemohl bouchnout creeper. Nebo mohl? Nebo most. Ale že tady, tady to tady ještě... A to je takový divný, no nic, tak já to vezmu taky. Nelíbí se mi to. Chci, aby to bylo pryč. A je to pryč. Hele ho. Vidí mě? Nevidí mě? Vidí mě? Ne. Už nevidí. A nepomůže mu to. Jak šel do té vody, ne? Chytrej, chytrej. Ne, já tam zapad taky. Pojď. Pojď, perlu mě hoď. Já jsem ztracený, já teďka jenom typu, kde bych mohl bydlet. Ježišmarja, kam jsem se to dostal, pane bože. Hej, ty že jsem šel kousíček, pane. Ty jo, ten to taky, že jsem šel kousíček přitom. Jo, kde to jsem? Typiko, kde to jsem? What the fuck? Kaď to zase jsem, pane bože. Uváva, tady jsem nikdy nebyl. To se schválně souřadit se a potom se mrknu. Kde jsem to vás byl? Ty to jsem? No tak máte ještě jako malinko průzkumnýho, protože já jako se chci vrátit domů, ale já nevím vůbec kudy, hele, jeskyně. Že jsme se vám všel ještě mrknout? Co to je? To nic. To je nic, možná. Tak jsem ještě skočil a mrknout do jeskyně. Aha. Creeper akorát. Oj, 3 creepři. Ne, to je zombík. Typík. Počkejte, já ho nechám odbouchnout toho creepera. Já ho nechám bouchnout, zabije toho zombíka. Hacha. Je. To kolik vás tu je, hoši? Výborně. Díky, že jsi mi to takhle vyčistil. No nic, já si myslím, že tady bude nejvyšší čas to ukončit. Že dneska už cestu domů asi najdu a příště budeme pokračovat tady. Jo, děje to tam dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud tam nezapomeňte ho ohodnotit, já se s váma tam pro dnešek koučím a zase někdy ahoj.